vás srdečně zdravím a vítám vás u sirického kompasu na měsíc. Březen. Je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrné. Co myslíš, radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Tak, barvu. Mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Uvidíte, co jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. A jiné, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadá nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemně se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytičko, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během 2 dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musí jen spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám. Ale teď si tak říkám, když jsem se zasekl toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemíte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemění už taky někde měli. Já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako byl to proces. Ale taky je to způsob uzemění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky
pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi Hyenou a Gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s váma budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice, já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. A že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanské zvíře. Tak pojďme na to. Ryby. Ryby, zdravím a rovnou vám takhle snímám kartu z vrchu balíčku. Oh, to je zajímavý. Strážce dýmky a čím postupuju dál tím balíčkem, tím mi to přijde zajímavější. Protože jak jsem myslel, že budou tahat šamanský zvířata, tak skutečně dominují profese. Strážce dýmky, porodní báby, medicinmanky, věštkyně ze strážce snů, medicinmana a ze zvířat. Kojot, motýl, králík, pavouk. Ale více už těch povolání. Řekněme, že vy teda jste strážcem dýmky, no dobře. Tak si ho přečteme. Kdo teda ještě zbývá z těch ufovozovkách karet dědečků a babiček povolání? Tanečník slunce, válečník ducha, strážce zásob, strážce paměti, tkadlena, 5. Tanečnice duhy, 6. Strážkyně moudrosti, 7. 7 karet. No ale těch zvířat, kolik tam je? A věci takhle vytaháte všechny profese. To bude velmi mistrovský měsíc, teda ten březen. Strážce dýmky. 124, najdi si knihu doma. A nalistuj stránku 124 a máš tam dodatečné poselství. Jo? Tak. Kmen Krý, nebo jak by se to mohlo číst, sr. C-R-E-E. Kryje. Si kryj. Dar tabák. Tabák na obrázku byl vypěstován a usušen přírodní cestou bez použití chemikálií. Stejně jako u ostatních znamení, omlouvám se, moje špinavé barvy, barevné prsty od akrylových barev. Domorodci tvrdí, že v této formě nepůsobí žádnou škodu, zvláště pokud se používá jako prostředek k vysílání modlitby. Posvátná dýmka má pevný kalíšek z jílu. Některé jsou vyrobeny i ze dřeva, ale většina známých kalíšků je vyrobena z čeho? Z katlinetu. Prej se vám podívat do glosáře. Tak to se podívám, poprvé co to udělám, ale podívám, katlinet. Měkká růžová hornina, která se nalézá na území Spojených států, říká se jí také dýmkový kámen. Podle legendy vznikla z krve lidí, kteří žili v kmenech a kteří zde zemřeli.
červeného kamene, kteří smějí těžit a používat pouze domorodí obyvatelé Ameriky. Na našem obrázku je zabalen odděleně od troubele. Nejposvátnější dýmky bývají zdobeny kožešinou, ptačími pery a korálky. Už jste viděli rybu s dýmkou? Hastrmana s dýmkou jsem viděl. Takhle má to být jako Hastrman možná. To je jako její strážce dýmky, ne? Tak, Hastrmani, co dělali Hastrmani? Dušičky dávali do těch hrníčků. Pozor na utopence. Pozor na utopení. A co ještě? Obnov si znalost, jak podat první pomoc v případě utonutí. To máte zajímavý úkol. A když někdo bude volat o pomoc, pomoc. Nestůj, nekoukej, nenatáčej to na mobil, jdi a pomoc. Pokud umíš plavat, pokud neumíš plavat, najdi plavce, ať toho druhého vytáhne z vody. Varování pro nějakého otužilce, nechoď sám. Plavat do vody. V zimě. Co ještě? Ještě něco? Nekouř, pokud to nemá vyšší význam. A nedělej si zkouření alibi. Mám odložit knihu. To je zajímavý. Já jsem to podobně selvy ryby. Nejde mi s váma se takhle napojit na dálku. Ale jaký je ten důvod u vás? Jako kdybyste byli citlivé na rady? Kdo by vám měl radit a proč a co? Já to mám podobně, ale asi je to jako kdybych se teď vměšoval do vašich záležitostí. Úplně se mi jako zavírají oči. Jakože mám skoro dělat, že tady nejsem, ale já jsem tady. Tak proč mám dělat, že tady nejsem? Chodí mi, když budu překouřený. Mluvíme tady o posvátné dýmce. Bude se mi chtít spát, budu mít pořád zavřený oči, budou se mi zavírat oči. Bude mi sedat na hlavu takový hrnec, který mě znemožní jakoby bejt svěží, vidět, cítit, vnímat. Takže pro někoho je to o rituálním odevzdání kouření minulosti. Ježiš, kdybych já si měl vzpomenout, kolikrát jsem přestával. Teď nekouřím. A taky pak nenahradit to něčím jiným, že jo? Čemu přestat kouřit, když to pak nahradím něčím? Být strážcem dýmky je velká čest i zodpovědnost. Pokud se máš setkat s dýmkou, obvykle se nejprve objeví i vize. Někdy je to vize hledání. Potom někdo dostane pokyn, aby ti podal dýmku. No, trošku mi to připomíná jako čekání na první balíček karet, kdybych měl čekat na to, až dostanu balíček karet. Tak dneska ještě ani nevykládám. Rozuměno.
Nyní se budeš učit, jak ji máš používat, jak do ní vdechovat život a jak vzývat její energii. Pěn mě začal štípat v nose. Šňupací tabák mi u někoho chodí. Pamatuju si, když jsem byl malý, jak jsem strašně moc chtěl šňupat tabák. V životě jsem ho nešňupal. V životě. Možná je na čase vyzkoušet to. Tabák, dech ducha, byl prvním šamanským darem. Pokud ho používáme v dýmce, nese modlitby ke stvořiteli. Jsou to modlitby léčitelské, modlitby za jejich vyslyšení a modlitby poděkování a vděčnosti. Kouř stoupá a s ním stoupají tlamy. No jako asi ono. Ale já jsem dýmku nikdy nekouřil. Takže nevím. Tak, jaká je výzva? Jakože máte jako hledat nějakou vizi, tak to je jasný. Ale výzva... Dýmka se tě ptá, jestli nejsi nečestný vůči sobě a druhým lidem. Jestli dostatečně děkuješ Matce Zemi a Stvořiteli za jídlo, za práci, za obydlí, za přátelé. Nebo jestli jsi to všechno bral jako samozřejmost. Dám ti tento čistý tabák. Používej ho s úctou, neuškodí ti. Vezmi špetku do ruky. Vdechni do něho své modlitby a rozsyp ho po Matce Zemi jako obětiny. Tvoje modlitby budou vyslyšeny. A jde, není třeba tabák kouřit, nicméně ho můžeš sypat jako ptáčku. A my se vidíme příští měsíc.